Tak akné a tradiční čínská medicína. Kůže jako taková patří k plicím, takže přes kůži se můžu dívat na plíce. Můžu se dívat diagnosticky na to, kde to akné je, takže zase jak po obličeji, po těle jsou různé zóny, které náleží k různým orgánům, a také se můžu dívat na to, jak to vypadá. Jestli je to červené, tudíž horké, jestli je to hnisavé, tudíž to může být horký jed, nebo jestli je to bledé, může tam být nedostatek energie v tom místě, jestli je to fialové nebo poté fialové, tak to může ukazovat na nějakou blokádu, stagnaci, že zase ta krev se nehýbe tak, jak by měla. Když budou ty pupínky kolem úst, tak kolem úst jsou jednak pohlavní orgány, takže u žen třeba se můžou objevovat v období menstruace, nebo také ústa náleží k žaludku, takže ten terapeut, když se dělá diagnostiku, tak se dívá i na to, buď jak jsou na tom pohlavní orgány, za kterými většinou jsou ledviny a játra, a nebo jak na tom je žaludek. Podle těch diagnostik se s tím zase pracuje, takže když to bude jedovatý toxín, to znamená hnisavý nějaký pupínky, horký, tak bych těm lidem nedoporučoval některé řetězce, které vyrábějí hodně smaženého, to znamená ty hranolky a další. Co se týká třeba lidí v pubertě, tak ta puberta z pohledu tradiční čínské medicíny je horko samo o sobě, že jsou víc horký než potom v tom dospělém věku. A já pak, když jim horké potraviny, to, co je grilované, to, co je smažené, vlhké, horko, nebo kde je koření například hodně ostrého, neustále jim, takže termicky tím pádem je to horké, tak si zadělávám na to, že já jsem horký, protože jsem v pubertě a přijímám horké potraviny, takže vlastně se to pak může zhoršovat. Tak ta dietetika je tady docela důležitá, pak samozřejmě zase může pomoct. Můžou pomoct masáže, které jsou zaměřené na akupresuru, na práci s drahami, s body, může pomoct akupunktura, můžou pomoct různá cvičení, ať jsou to čikungy, ale samozřejmě i dobře zvládnutá yoga může pomoct k tomu, aby ten organismus se trošku schladil. A v každém případě důležité je sledovat to, co jím, protože to se pak může promítnout na kůži. Když budu jíst hodně vlhké potraviny, tak tím budu zatěžovat slezinu, můžu si vyrábět hlen a zase to můžou být hnisavé pupínky, po případě ty černé tečky, různá míly a vlastně ten tuk, který se tam usazuje z pohledu tradiční čínské medicíny, je to hlen a tam se dívám na slezinu. Takže hlavně tam, abych upravil svůj jídelníček a jedl pravidelně.